Eduard Kachlička. Důchodce, který nikdy nespí. Nikdy nespí. Tak jsem chtěl jet na kole za tím koloníkem, ale je tam nějaká předělaná silnice a musel jsem se vrátit. Furt jsem tam jezdil do kolečka. No tak snad mi někdo poradí, kudy z toho ven. Prosím, autoškola. Kachlička, dobrý den. Dobrý den. Poslechněte, jak je taková ta značka, ta modrá, s těma šipkama, co to znamená? To je přikázaný směr. Ta kulatá? Ta kulatá, ano. Když je tam kulatá šipka a šipka, tak je to přikázaný směr. No oni právě tady udělali novou cestu, teď je tam ta značka. A jak jsou tam ty šipky jako dokola? No. Ale takže to musím je podle těch šipek pořád. Ano, podle těch šipek, ano. Je to přikázaný směr, musíte jít podle těch šipek. Já jsem tam jezdil včera dokola asi 2,5 hodiny a mě už tak bolely nohy, že jsem zastavil a odtlačil jsem to kolo přes trávu domů, víte? No, to je kruhový objezd, ale z toho kruhového objezdu nemůžete jezdit jenom do kolečka, tam musí být odbočky doprava. A teď tam jsou ty šipky, že tam mám jezdit pořád dokola. Ale to nemůžete jezdit pořád dokola, tam jsou odbočky z toho kruhového objezdu. A vy odbočíte tam, kam potřebujete. Aha, má se ukazovat, že odbočuju? Ano, no, když najíždíte na ten kruhový objezd, tak neukazujete, ale když odbočujete z toho kruhového objezdu, tak musíte ukázat. No já vždycky jen tak mávnu, protože když držím řídítka jednou rukou, tak vždycky z toho kola spadnu, víte? Tak ukážete a odbočíte. Takže nemusím tam jezdit pořád dokola. Ne, nemusíte. No tak snad k němu dojedu. Tak. Tak jsem moc hodná. Prosím. Nashledanou. Nashledanou.